Ale kurva, ty ženy poblůznené do piče. Dobrý den, dámy a pánové, dneska tady máme Dead by Daylight a poprvé přeživšího. Mimochodem byl rank reset, takže mám teď 19 za přeživší a asi 16 za vraha, takže předpokládám, že budeme hrát proti opravdovým noobům. Já tady hraju za Jakea Parka, protože to je jediná postava, která má drdol ve hře, takže musím zkrátka dobře hrát za něj. Potom uvažuju, že bych si koupil i Ashe J. Williamse, protože to je legenda. No a já jsem teď mainil hlavně killery, takže nemám žádné perky, nemám žádné levely na přeživších. Očekávám, že i vrahové na tomto ranku budou neuvěřitelný slabka, natož po rank resetu, takže každou hru musím utéct, jinak jsem jako nehorázný slabko. Mám tady zatím dva perky na uklidnění, Iron Will a Calm Spirit, to mám i já v reále, klidnou duši. Koupil jsem mu ještě takový slušivý svetr, já, ské rebela, leze po stromě, přesně to by nikdo z vás dělat neměl a uvidíme, podle mě to bude jednoduché a vtipné. Ti killerové na této úrovni nemají ani žádný dobrý perky, addony, nic, to bude easy, já jsem tady sám v lobby. Jop, můj život v kostce. Ano, můj život v kostce. Já pomalu o Dead by Daylight ztrácím zájem, což jsem vůbec nečekal, že se stane. A je to hlavně z důvodu, že mi to v poslední době absolutně nejde. Za killera nejsem schopný pomalu zabít ani dva hráče, nevím, co se stalo, ale jsem teď hrozný slabko. Tohle to bude hodně amatérský gameplay za přeživší. A za ně se i pomaly sbírají blood pointy, se mi zdá, takže vyexpit si všechny survíky na 50, to bude opravdové peklíčko, řekl bych, abych nazbíral všechny ty dobré perky, že ano, abych měl Dead Heart, abych měl sviňárny jako Decisive Strike, Balanced Landing a tyhle ty sviňárny, takže bude to trvat, budu ji hodně streamovat, Dead by Daylight asi právě za přeživší, abych se naučil ty mind games, že ano, ty základy. Tohle to bude hodně amatérský, Game Play, určitě v Česku existuje plno dalších youtuberů, kteří už jsou na profi úrovni, kteří to hrajou intenzivně ty 3 roky, takže u mě to je hlavně o tom humoru. Až tak za rok to bude i o tom gameplay, až to budu umět, ale jsou tady další šikovní Češi, kteří to jedou na velké, vysoké úrovni, ale tak vybrali jste si mě a já vám za to děkuju, dostali byste přes držku, kdybyste se nedívali u mě, no. Takže Survík. Pičo! Tak jo, první hra úspěšná, utekli jsme. No, máme tady první hru, dámy a pánové. Nějaké základy samozřejmě znám, jako při chaseu se dívat za sebe, že ano, například a tak dále. To znám z reálného života, když utíkám před policií. Opravuju tady první generátor. Tak, dejte mi tady ten skill check nějaký, ať tam okamžitě hodím great. Jedna osoba už je huknutá. Málem jsem to neslyšel. Jedeme. Budu doufat v altruismus ostatních a že oni to zvládnou, ale další už je zraněný. Ten vrahoun to docela rozjíždí, ještě žádný grade, jde to pomalu. Ale budeme mít první generátor za chvíli. Asi to zbyde na mě, abych pak pro ní běžel, sice pomalu, ale přece první grade, tak to má být. Já se skvěle hodím na tuhle tu mapu, musím říct, s tím drdolem. Tak, už to bude. Zajímalo by mě, co tady máme za vraha. Tak, a padáme do říky. Já zkusím jít pro toho huknutýho, protože pro něj nikdo nejde teda. On už to má v polovině, což je teda ve velký říky. Ale třeba nevím ty situace, kdybych měl sprintovat a kdybych na druhou stranu měl chodit pomalu, ale vypadá to na trapera. Vypadá to na trapera, super, tak proti němu absolutně nevím, jak hrát, protože já se nikdy nedívám pod nohy. Ještě mi tady zase svítí slunce, nevadí, jdeme pro něj. Není tady někde nějaká past, nevidím tady nic, kdysi jste mohli tu past dávat přímo pod ně. Dneska už se to nemůže. To byla pořádná sviňárna před 3 lety. To byla síla. No, tady máme generátor, ale hned u toho huku, takže poběžíme radši trošku pryč, co říkáte.
Tady máme další genoš, tady bychom se o něj mohli pokusit do prdele, ano. Výborný, takže ten už tady poběží asi, že ano. Chytl jsem se jako ten debílek, jsem zraněný. A on už tady běží, už si běží pro mě. Tak a tady zrovna nemáme, no víte co, já půjdu tady do toho dodža. Já se schovám tady uvnitř, abych mohl když tak vyskočit oknem nebo něco a vyléčím se. Všechno si to dělám sám. To je to kouzlo, co my dokážeme. Tak, v pohodě, tady máme další genoš. Měl bych lépe vymaxovat ty greats. Tak, super, super. Ale už nemám... Už došla lékárnička, tak. Na chvíli se zdržíme, tady už máme dva generátory za sebou. To je ten základní, doskočil do pasky, zase blízko nás. Nicht gut, super, kurva. To je vždycky ten milimetr od toho great skill checku a jste v prdeli, to je mi vždycky líto, to nejvíce nasere. Když chcete hodit ten great skill check, ale o milimetr jste v říti. Dobře, ještě neslyším ten radius, on teď má hodně práce se zavěšením hráče Azuko, což je kousek od nás, já ji asi nechám a já zkusím do prdele a vedle ty debílku. No jo, no, to jsou ti sváteční hráči tady. To jsou ti sváteční hráči. Je mi pořád v patách, ano. No, moc mu to nejde zatím, musím říci, ale mě taky ne. Dobře, v pořádku naprosto. Půjdu zase tady. Perfekto. Spadnu sem a on už vůbec neví, koho potkal, ty vole. On už vůbec neví, jak se jmenuju. Ale docela mě odlákal aspoň na chvíli. Od toho huku, což je super, ale musím se tady dívat na ty pasky. Tady v tom hustém porostu to jde trošku těžko. Kemper more! Ne, já tohle to dělám taky. Tak, zdravíčko šéfe, moc ti to nevyšlo, ale můžeš to zkusit zase příště za chvíli, což se ti povedlo, gratulace veliká. Tady vůbec nejde... Tady nemáme nic dobrýho, víte co, skočíme sem, není tady past. Tady u těch to bývá častý a já se nemůžu vyléčit sám, jasně, já už nemám lékárnicu, ale nevadí. Nevadí, půjdeme tady daleko na nějaký generátor, další žena je dole, nevadí. Půjdeme tady na nějaký generátor, ale já hovno vidím. Podle mě bude ještě jeden tady. Na tom startu, tady bývají dva, jeden bývá vevnitř, pokud se nepletu. Tenhle ten by šel docela krásně. Tady bývá generátor, ne? Tady vevnitř někde bývá generátor. Kurva, kde je ten generátor? Tenhle ten už jsem opravoval. Kde je tady ten druhý? Tady ho máme, v pořádku. Tak, sice... Jeden je na huku a my dva jsme zranění, ale tenhle ten generátor myslím si, že půjde v klidu. Tady se to málo kdy kontroluje, jenom nesmím posrat skill check, no. Ale zároveň chci dát nějaký ty greaty, dobře, dobře. Tam ten hráč už je osvobozen. Můj drdl tady křičí bolestí, ale to zvládneme. Nic, co by náš účes nezvládl, to bylo skoro great. Ty vole, máme tady hned druhý skill check, zatím jedu jenom ty goody, no. Aspoň tady máme Hex Ruin proti sobě. No, skoro great, hlavně, že to nepostráváme. Tyhle ten obrázek mě tam trošku děsí. Zase ti Japonci bez tváře tady. Tak. A co ty tady neukýkáš před vrahem, doufám, můžeš mi vyléčit, můžeš mi namasírovat záda. Tak, tam už je na huku a už je v KOčku. No dobře, to bych neměl opravovat ten generátor, zkus se vyléčit, než opravím ten generátor, pak to udělá bum bum. Můžu to nechat na 99% a nechat se vyléčit. Můžu to nechat na 99%, aby to neohlásilo opravení a abychom se vyléčili, nevím jestli to je normální taktika taková. No dobře, tak už to, tak ona utekla ode mě ta žena, klasický přístup, takže v pořádku, ale někde ho máme poblíž. Já půjdu radši tady do růžku úplně. Tady ty dva generátory vzadu už máme hotový, musíme jít zase na ty další. Trapper, trapný trapper. Tenhle už je hotový, tady se na něm maká, perfektní. Můžeš mi klidně, nemusíš mi léčit, ale on je někde poblíž.
přesně u mě. Pindus! To je spičí špíz tady tenhle ten, no dobře. To byla moje chyba. A biukíkej, ukíkej, káčo. Dobrý, já budu poprvé na huku, takže to ještě není taková katastrofa úplná. S tím letím se dá ještě trošku pracovat, já jsem nevygloval tu mojí prdel, ale stejně by mě dostal na ten hook, nevadí. Tak, komenc, už je pryč. Děkuji převelice, cením, on je zpátky. To zvíře je zpátky, ale aspoň nejde po mně. To je zvěřina ten trapper. Dobře, mezi tím, co ji nahání, tak já bych mohl jít zpátky na ten generátor. Ten je trošku načatý tady. Tak, jo, ten už je hodně načatý. Tak, ona je zraněná, první hit, to je v pohodě. A Zuko, zkus ho ještě trošku přechcávat. Já tady zatím opravím ten generátor, ten by se nám velice hodil. Co tam strkáš do toho ty prsty, ty vole, kdyby si chodil na učňák, tak víš, že tohle to nikdy dělat nemáš, ale dobře, opravíme ten generátor, on poběží sem, bude si myslet, že mě chytne, ale ani korn špic a potom půjdeme zachránit, počkat, on má mory? On nemá mory přece. Tyve, nemá mory, doufám. Já jsem neviděl, že v oferincích, že by měl ebony mory. Takže možná má jenom na jednoho hráče? On to má asi jenom na jednoho hráče. Tyva, je teď hodně blízko na tenhle ten generátor, ještě nemůžu. Já se schovám a až budu v bezpečí na chvíli, tak půjdu na tam ten generátor, ale do té doby ani mě nehne. Tady je to docela dobrý místo na opravu generátoru. To můžeme skočit, tady s ním můžeme na chvilku vyjebati, tyvo, to jsem moc nezvládl. Do prdele! Zase jsem se nedíval za sebe, takový amatérismus tady. Dobře, hele, tam jako, moc jsem toho neopravil, takže je to marný. Nechávám je tady ležet a můj parkák je hodně daleko, takže tohle to bude špatný. Tam už není přece žádný generátor vzadu, ne? Tohle to není dobrá hra. Špatně jsem tady mindgameoval, ty vole, neumím to ani trošku neumím ty mindgames od Chrisa Angela, ani trošku. Už mám plný recover, ale teď mi musí někdo ještě jak ve wrestlingu podat tu pomocnou ruku. Pane Trapper, už si mi odneste, ty vole, co já tady mám ležet v té špíně? Víte, kolik je tady bakterií? Tak, mám rychlejší vyglování. Oh! To je kus špinavýho kokota, on se šlápl do vlastní trapky. To je ten rank reset. To je ten rank reset, no. Zkus to příště, šéfíku. Nestihl si to, co? Já ho zkusím. On zase se mnou vyjebal, ty vole, opravuj tam ten generátor, dobře, moje mind games jsou hodně špatný, musím na nich zapracovat, píšu si to do svého Jirka Král zápisníčku. Tak, tady už musím mačkat ten space ve správných intervalech, já nevím v jakých intervalech, tady to nesmíte mačkat moc rychle ani moc pomalu. Opravuj ten generátor, já ho vidím, že tam je, no jen mě hlídej, on to tam mezi tím opraví a buteče, nech mě tady, jestli opravíš ten generátor, tak mě tady nech, ale jako otevírají se pak ty finálové brány lépe ve dvou, ale jak chceš, dobré, ty vole, dobré, on mě ještě stihne osvobodit, ne, já se bojím, že on tady bude kempit, ten trapper, ale není nikde poblíž, ty vole, spolu to zvládnem! Padáme! Rozdělíme se! Dobré. Ty vole, on jí dostal. A on má no one escapes death, takže... Mám ještě exposed na sobě. No tohle to není vůbec dobrý a já ani nevím, kde jsou tady exit gatey do prdele. Pane trapper! No, tou první hrou se asi na stodolní chlubit dneska večer nebudu, tak se vykoupíme, nebo mu střihnu Jakeovi Parkovi ten drdol. Tak, já nevím, jestli oni vždycky ze začátku chodí všichni
pomaličku, ale ne, to já ne, to já spěchám na ty genoše, to já spěchám na ty generátory tady okamžitě. Tak, tady máme jeden. Tak si do toho pustíme, zase mám lékárničku a pár už mudlaných level 1 addonů a perků. Ve dvou to jde vždycky lépe. Hlavně sex. Tak. Dobré, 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 to bude rychlá oprava. On tam někoho nahání, nějakýho rusáka, takže máme čas, hlavně v chillu. Ani jeden skill check? Cajk. Má toolbox, nebo co? To je opravdová rychlovka. Být killerem, tak jsem opravdu nasraný, že někdo tak rychle opravuje generátory, já už bych šílel. Já už bych šílel. Tak. Ty vole, to je hillbilly? To je hillbilly asi. Máme tady hillbillyho. Hillbilly je silák, ty vole, hillbilly je velký silák. Bacha na to, pokud on to umí dobře. S tou svojí motorovkou, tak bacha na to, tak ty jeho charge dokážou být v skutku nebezpečné. Zkusíme dropnout paletu tady. Tak, čau. Super, super, nechci tady ničit další paletu, půjdeme radši tady do toho bludiště, tady se rychle ztratíte. Ještě tady radši zůstanu na chvíli. A roztáhnu křídla motýlí, tak dobrý, dobrý. A počkej, on je zase tady někde ten debil. No jasně, no jasně. Tak teď mi asi hitne. Super, výborný. Super práce, pane Billy. Velice mě těšilo, zkusíme ho tady. Dobře, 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 opravujte ty generátory. Já ho tady zkusím zatím. Já mu zatím nabídnu moji vagínu, a jak za ní jde. Nikdy nebude tvoje, nikdy nebude tvoje, tak já si vyléčím. Tak, on vůbec netuší. Tak, já tady trpím, ale řvu taky trošku. Pane Hillbilly. Pane Hillbilly. V pohodě, v pohodě. Hillbilly by moc chtěl vagínu. Pane Hillbilly. No, já už mizím na druhou stranu radši. Dobře, on zasáhl Bernarda, ale on je pořád blízko do prdele. Pane Bernard, hlavně neutíkejte za mnou, protože já jdu tady na generátor, dobře? No dobře, zasáhl někoho dalšího. Hlavně mi neotravujte a budeme přátelé. Máme dva generátory. Zatím nikoho nepověsil, což je docela úspěch. Tak. Já mám addon, že bych měl časky dostávat skill checky. A ta zóna bude ale menší. Dobře, great, great. That is great, já? A už ho zase slyším, toho debílka, no jasně, už je tady. Už je tady. Aha, dobře, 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 on teď má hodně práce s tamtou slečnou. Takže já tady budu asi pokračovat. Ty vole, tak dobré pivo od naší Bernarda zrovna. Tak dobře, máme ještě chviličku na to, to tady opravovat. Ale už ne zas takovou chviličku, já nevím, jestli jít. Anebo pomoci, protože on půjde za mnou a já bych jí rád pomohl. Ale zároveň chci moc dodělat tenhle ten generátor. Ale zároveň chci zachránit dobrou značku piva Bernard, tak to je trošku dilema. Já jdu pro Bernarda a pak to dokončíme. Ty vole, on je tady poblíž, co? Ale to mě nesere, to mě nesere. Dobrý, pane Billy. Ty vole, zase se mnou vyjebal, kurva, jak se mnou ty malý levely můžou tak vyjebávat, jako se mnou je lehké vyjebat, já vím, ale... Ale i tak. Kde je tady? Jasně, super. Těšilo mě převelice, zase příště naschledanou rodné údolí. Vůbec neví, kde jsem. Aha, dobře, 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 ty vole, už to zase startuje tu motorovku. Do prdele. Hraje si tady na texaský masakr motorovou pilou, ale utekli jsme, měli bychom se vyléčit. Ale to až opravíme tenhle ten generátor a utečeme do teplých krajin, vole. Tak, doufám, že i vy makáte na nějakém generátoru. Snažil jsem se, Bernarde, ty vole, Bernard je zase dole. To se nedá nic dělat. Ty vole, tak teď bude nasraný. Tak teď bude nasraný, pan Hillbilly. Já tady chviličku nebudu sprintit, aby vůbec nevěděl, že jsem tady a vyléčím se, ale já myslím, no jasně, já už vlastně nemám lékárnicu, takže tady pořád budu kňučet.
Ale já jdu pro Bernardyho. Dobře. Bernardy už je v káočku. Kurva, Bernardy ho už nikdo nedostane. Je mrtvej! Bernardy je mrtvej! Tak jo. Kde máme ještě nějaký generátor? Já tady neznám moc dobře ty pozice. Já tady neznám moc dobře ty polohy, já znám jenom misionáře. Ano, ano, krásná motorovka, tam na lodi to opravili, to je cajk. Tady máme generátor. Ale zároveň tady máme i Hillbillyho. V pohodě. Dobře, on běží tady. Dobře, dívat se za sebe hlavně. Dobře, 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 dropneme mu paletu. Tak, můžeš jít. Kudy on běží, jasně, teď to zničí. Jo, zkusím, já ho tady zkusím bejtovat, co nejdéle to půjde. Ale myslím, že už to dlouho nepůjde. Dlouho to nešlo, kurva! Ach jo, tak jo, dobrý, opravujte, já tady zatím budu wigglovat svojí prdel. Wiggle that ass, boy, ale nebude to stačit. Dobrý, gratulace, pane Hillbilly. Oni jsou daleko, takže bych měl dát asi, nevím, jestli mám dát attempt escape, nevím, kde je ten druhý, jestli pro mě někdo půjde. Ha, ty vole, už je tady. Oni už zvládli ty generátory, no to mě poser. Já nevím, jestli mám dát zkusit attempt escape, je to riziko, ale mohl bych tady okamžitě otevřít bránu. Ne, on je tady u mě, takže to nebudu zkoušet. Jo, no jo, ty neandertálče, ty vole, to je posture, takové záda mám i já po tom 8letém sezení u kompu. Komenzia, přátelé, vy na mě serete, co? Tak já myslím, že mě nikdo nezachrání, tak já dám jeden attempt escape. Ani kornšpic, ty vole. Hoši, já čekám. Jsem tady přímo u dveří ještě. Hoši, já čekám. Ne, otevřete to, to je v pohodě. Ale oni už to nestihnou. On je tady pořád u mě. Ten blbec je tady pořád u mě, protože si myslí, že mě zachrání a potom půjdou otevřít tam tu bránu a přitom už mají otevříno a utíkají. Tak čau, Bile, byla to s tebou prdel. Bile. Mě dva si dostal, ale to je dobrý, Bile. To je hodně dobrý, Bile. Dobrá práce, Bile. Tu on tady pod, on čeká. Čau, dobrá práce, Bile. No, dámy a pánové, mám ještě co trénovat za přeživší, budu se teď na to zaměřovat, jak moje mind games a utíkání před vrahy je o něco lepší, jak vám pak můžu nadělit nějaká ta lepší videjka. Určitě půjdeme zase i na nějaký ty killery, protože nám ještě jich pár zbývá, zbývá nám Dr. Wraith a Trapper. Potom se určitě podíváme i na předělanýho Freddyho Krugera, máme to ještě hodně, na co se musíme mrknout. Já se chci tady naučit za toho doktora, no, za něj je to docela těžké. Za Trappera mě to nebaví a Wraith to ještě vyzkouším. Budu dát za každý like a koment, mějte se krásně, navštivte i popis videa, je tam obchod G2 APC hry velmi levně, stránka Geekbang má trika, mikiny, čau!